chvíličku malinká. Tak ohrneme rukávky trochu. Tak co to máš na sobě, Filipku? Co to máš? Co jsi to dostal? Jojus. Kde je Jojus? Tady je. Tady je Jojus. A tohle, co to je tohle? Ruka. No ruka, ale to co máš na sobě? Nani, Jawa, Jajus, Nani. Je tady Jajus? Jajus, Nani. Tady je Jajus. Nani, Jajus. No další už není, no. Jajus, Nani. Dudat, malý. Není ti to malý, je ti to malý. Velký. Dudat. Je ti to velký. Dudat. Dudat. Sundat to už chceš? To jsi to moc dlouho neměl na sobě. Dudat. Počkej, nervy to už tebe. Malý. Malý, není to malý, je to velký. Malý. Pipi, potet, pipi, potet. Já rozbalím tu tvoji pipi. Pipi, pipi. Já ti rozbalím. Tady bude Ika. Tady je ta pepina. To je vlastně za pepiny. Ještě nevím, co to je za pepiny. Tady máš pepiny. Jo. Tak já chci udělat to šampaňský. Tak to jdem bouchnout. Jo. Tak to bouchni. Ne, já to chci bouchnout. Filipek má už? Ne, Filipek. Mhm. Tady já mám. Já Epika. No. Epika. To je Ipka, no. Tak, a tohle je máme. Teďka uděláme tuk, a tohle je máme. A to ochutnem. Počkat, nejdřív ťuk, Jajku, nejdřív ťuk. To nám ochutnem, pak si ťuknu. Ne, takhle si ťuknem. Ťuk. Ťuk. Je, pozor, jak to nevyléte. Tak. Ťuk. Ťuk. A ještě Filipku s tátou ťuk. Filipku. Ťuk. Ťuk. Je. Ben. To má barvu jako citronu, ne jako pomaranč. Filipku, počkej. Jo. Ano, tuk. Tuk. Máme šemnou ještě. Tátu tuk ještě. Tata má tamhle skleničku. Tuk. Zajka. Tuk. Máme. Teď ty budeš vy dva. Jako si ťuklej, Filipe, ještě s tátou si neťuk. Já jsem si taky s tebou neťuk. A máma taky s tátou. Já si to, jo. Máme, máma taky s tátou. Tak ještě takhle. Taky ťuk. Ťuk, taky ťuk. Taky ťuk. Taky ťuk. Taky ťuk. Ťuk. Taky ťuk. Pozor, Filipku, už to vyliváš. Napij se ještě, napij se. Ty to taky skoro vyleješ. Tak. A já. Taky ťuk. Ťuk. Hej. Hello, pit. Hello, pit. Ty rady jsem ještě nikdy nepil. Hello, tuk, hello. Ještě jednou. Taky. Taky tuk. A se mnou. Tuk. A s tátou si tukne. Tátou. Taky a teď vy dva. Tuk.
S mámou ještě? Taky tuk. Tuk. Taky tuk. Tuk. Tak.